Krásný dobrý den, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Jaroslav Gdýval ze studia Poděbrady a mým dnešním hostem je opět pravidelně Helena Heclová. Já tě zdravím u nás, ahoj. Ahoj Jaro, zároveň zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, těšila jsem se, delší dobu jsem nebyla, ale měla jsem své důvody a už se zase těším na povídání. Super, my taky. Já se omlouvám, já jsem zapomněl, bavili jsme se před vysílání, vím, že jsi mi to posílala, ale zapomněl jsem dát do programu, o čem bude dnešní rozhovor nebo vysílání, tak jestli bys to mohla rovnou uvíst a rovnou se na to můžeme vrhnout. No já jsem svým posluchačům slíbila, že se dneska budu věnovat slovanským, potažmo ruským pohádkám. A protože jsme se minule bavili o Popelce, tak jsem si připravila teďka pohádku o Vasilise Překrásné, protože je to takový podobný téma. Jo? Je to poněkud podobný motiv, ale je tam spoustu jiných a dalších věcí, které stojí za to a které jsou hodně zajímavé to trošičku rozebrat a přiblížit. Super, už se těšíme, tak jdeme na to. Mm-hmm. Takže můžu rovnou začít povídat? Ano. Tak jo. Ještě jednou jsem chtěla potom poděkovat posluchačům, kteří mi píšou. Myslím si, že jsem chtěla nějaký dopisy tady zmínit, ale teď jsem si na to vzpomněla až teď, jo? Takže to asi nebudu teda dohledávat a zkusím teda si vzpomenout na to příště. No a dneska už se teda pustíme do toho. Minule jsme si povídali o Popelce, dělala jsem takový trošku delší výklad, skoro jsem to dokončila a pro připomenutí ještě přečtu takovou tu poslední větu, která zhrnuje všechno důležité z Popelky, ale je hodně platná i třeba pro ty ruské pohádky některé a hlavně pro tu Vasilisu. A teď teda, kde jsem to měla napsaný, tu větu. Jo, každý z ochránců starodávné tradice ví, že Popelka, jasná a zářící, sedící u žhavých uhlíků a udržující oheň, je zosobněním Ducha Svatého, prodlévajícího uprostřed doutnajících pozůstatků, skrytého, nikdy zcela vyhaslého božství. Tato věta je vlastně taková charakteristická i pro pohádku o Vasilise. My jsme taky mluvili o tom, že náš svět a nás všechny nějakým způsobem ovládá takzvané temné ženství. Je naším prožitkem a naší zkušeností, skoro každodenní zkušeností. Je překážkou a naším učebním úkolem. A že skrze to nezdravé ženství, temné, zničené, skrz to, co se děje, já nevím, jako určitě Jaro, se s tím taky setkáváš se všema těma projevama, když člověk teďka otevře Facebook nebo počítač nebo prostě podívá se na zprávy, tak já mám pocit, že to je tak strašně prudkej sešup a takovej pád nebo spád toho, co se teďka šílenýho děje. To je jedna hrozná zpráva za druhou. Jako hrozný, ale i jako něčím úplně bláznivý, takový jako šílený, že si říkám, jak je to vůbec možný. Ale víš, co mi může stát? Víš, co mi na tom přijde nejšílenější? Že mně přijde, že my si na to opravdu pozvolna pomalu, ale jistě zvykáme. Jo, že přesně byl někde nějaký teroristický útok, tak se prostě s tou dělalo obrovský halou, nikdo o ničem jiném týdně nemluvil a dneska to tam prostě bouchá, nikdo už nad tím vůbec pavky, že na tím mávne úplně rukou, jakoby se tam, jakoby někdo vykrat prostě benzínku úplně, ps, no a co. No, stává se to úplně normální, ale i jako takové jako strašlivé věci ohledně té politiky a toho, co ti politici jsou schopní vymyslet a vůbec uvíst normálně jako v realitu, nebo co jsou schopni říct, ale přesně jak říkáš, jo, to se stává naší běžnou realitou a my si to v podstatě ani vůbec se neuvědomujeme. Yeah. Jsme nemocní, prostředí je nemocný, těla máme nemocný, ani nevíme, jak má správně vypadat to pravý zdraví. Jako já nevím, jestli vůbec někdo jako je ještě zdravej, ale vůbec nám to vlastně jakoby nechybí. Protože nikdo už skoro nepije čistou vodu, nejí čistý potraviny, všechno je špinavý, zničený. No, my bychom chtěli, že jo, ale nejsou. No. Jako i naše duše jsou takové jako zničený. I já třeba někdy vnímám na sobě,
takové pocity jako zmaru nebo marnosti, takový, že se mě do ničeho nechce, že nic nemá smysl. A musím se těžko jakoby přemlouvat k tomu, abych dělala něco, co považuji za smysluplný a co je ze mě. Jo, protože já mám totiž pocit, ale teď teda jako si myslím, že je to fakt můj jenom pocit a že to tak ve skutečnosti není, jenomže tu pozitivní jako kdyby stránku, že my nevidíme, jo, ale že ten pocit právě v nás tohle, co to všechno má evokovat, aby jsme radši nic nedělali, aby jsme nic nezačínali, o nic se nepokoušeli. Já když jsem dělala ty zkoušky, tak jsem teďka, tak jsem si říkala, no ale stejně, ale na co to je, jo, stejně, jako i když něco umím, stejně o to nikdo nebude pořádně stát, jo, jako takový úplně marný pocity marnosti, jako jo, protože to jsou, co jsem se já učila, jsou docela takový zajímavý techniky, terapeutický, a když si to jako vezmu skutečně do hloubky, tak většinou se setkávám asi tak je, nevím, jestli z 10% lidí, kteří ale do toho jdou, jo, protože už neumíme vůbec, to jsou vlastně techniky přes tělo, a lidi neumí už vnímat svoje tělo. Jo. Já třeba i jako kolikrát řeknu, ať se podívají do svého těla a oni to neví, jo, nebo neumí, nebo jak neuvědomí si, jak se mají podívat do svého těla. Takže potom jako ty lidi se to musí těžko učit, protože my žijeme v hlavě většinou, jenom myslíme a přemýšlíme. A opravdu si třeba vůbec nejsme vědomi toho, co probíhá v našem těle. Ale Helčo, můžu si to nenapadá ti náhodou, že to právě kolikrát jsou takhle občas ty pokusy jakoby tý v úvozovkách, kdybychom to rozdělili tý temné strany, která takhle jakoby zautočí na ty naše stínové stránky, které se nám vynořejí přesně jako nějaký pochybnosti o sobě nebo nějaký no, pocity beznaděje nebo takhle. Určitě. Ale zase výhoda, že nám ukážou ty slabosti, že si řeknu, aha, tak tady ne, hajzlíku. No, jako přesně tak, no, že to je ono, jo, že jako to jsou přesně takový ty útoky. A záleží na tom, jak je člověk vědomý. Jo, to je strašně důležitý, jo, aby byl schopný té sebereflexe, protože jinak je, jako myslím, že bych řekla, jako ztracený, jo, až na dlouhou dobu. No, takže všechno zničený, znečištění, ve vodě jsou plasty, vzduch je plný chemáče. Oni to třeba i už přiznávají úplně jako kolikrát jako normálně, jo, geoinženýrství, no a co prostě, a lidi už to jako ví, že jako jo, no ale v pohodě, no co však co ono, jo, jako nikdo se nebrání, tak co mají dělat, jo. Slunko je zastíněný, vládne konzum, chtonismus, teď ta nezdravá sexualita, to se intenzivně rozšiřuje. Jo, teďka vlastně, že jak jsme se neslyšeli, tak takový to me too, ten skandál s tím zneužíváním, jo, jako... Jo, ale jako, co je zajímavé, že vždycky se to nějak rozběhne, vyexpanduje to z planetu a potom se to zase rychle odplyne pryč. Mně přijde všechny tady tyto skandály. Já opravdu cítím, že ono to jakoby akceleruje, jo, ve všech těchto rovinách. Ať už ohledně opravdu tý, dneska už je normální říct opravdu drzosti těch politiků, protože tam už tam je to očividný, jo. Oni se nás opravdu se nám vysmívají všem do obličejů prostě. A ještě si jakoby právě tím, jak oni jedou na tom egu a na tý jakoby tý nadřazenosti, jak si myslí, jak jsou výjimeční a takhle, tak právě už to ani nemaskují. Oni prostě věří, že my jsme banda opravdu úplných tupců a idiotů a nikdy jim na to jako nepřijdeme a oni si opravdu už můžou dělat úplně, co chtějí. Ale tam přesně vnímám to pícha předchází pád a to je vůbec vidět na té kolektivní úrovni. Ten systém opravdu zašel až do takové šitnosti úplně, že tady si myslím, že právě to bude excelovat a bude se to lámat. No. Protože já už se ani těžko už si umím představit, jako kam dál bychom ještě mohli zajít. Já myslím, že už moc směrů a možností není, jak to tady ještě víc dojebat s prominutím. No, já jsem teda zvědavá, no, protože to je jako fakt, jak kdyby se ten svět zaplňoval démonama, kteří jako by neměli kudy utíct, nebo já nevím co, jo. Jako opravdu, jo, jako od té doby, co jsem začala tady pro ten svobodný vysílač si to chystat, nějaký ty věci, tak jak kdyby ta Hekate, ta odvrácená strana měsíce, prostě ta novoluní bohyně zatmění, jo, které jsem už jako dřív mluvila, jako kdyby opravdu čím dál tím více uchopovala tu vládu nad světem a stojí nad ním v podobě té bohyně sochy svobody. Když si toto uvědomíme a pochopíme tu symboliku vlastně, jo, jak se věci mají a kdo je vlastně ten nepřítel a co máme dělat. Jo, takže jako jde to jako kdyby pozorovat a jde si na to sahat.
a uvědomovat si to. Taky jsme si povídali o tom světovém židovstvu, o tom, jak už vlastně otevřeně oni mluví o sobě jako o nadřazené rase, která naprosto suverénně organizuje životy druhým v celém světě a vnucuje světu svý ideologický zvrhlosti a zvrácenosti. To by mě zajímalo. Napsalo mě teda několik lidí, kteří si pustili opravdu tu Barbaru, Barbaru Specter a prostě žasli, jo, jak je to fakt možný. Takže jako je to tak, no. Ale oni jsou zmanipulovaní a zneužití jinými entitami. Já mám stále pocit, že my nevidíme pořád celou tu pravdu, jo. Že hodně toho je ještě jako nám ukryto. Ale fakt je, si myslím, že něco, že jako je něco, co nám je ukryto, jo, ale třeba jako ti Židi, aspoň někteří, jsou ochotní, jo, o kterých jsme se bavili, předhodit část své populace, prostě to není ani možný, jako jo, yes. Jako část té své populace, to bylo v tom videu, jako oběti a mučedníky na pospas právě těm muslimům, protože to je ten jejich záměr. Takže ten jejich Jehova, nebo jaká je to ta démonská entita, když bude zle, tak přehodí co oběti, jako je celý, jako jo, celý to židovstvo, nebude si vybírat, jo, a nemrkne ani okem. Mě jenom teda záráží pořád, kolik lidí na to jako fakt skáče a přidává se k ním a kope za to jejich družstvo, jo, to jako, jako přitom si říkám, jako, že těch informací přitom jako musí jako být už hodně. No, ono v něčem se mi třeba zdá, co je sice lepší, ale na druhou stranu to u mě provází opravdu velikánský zklamání, tak je opravdu v některých lidech, který právě jsem považoval v úvozovkách za ty světlí nebo takhle, a ono to najednou vyplouvá na povrch a tam je takových škraloupů a toho a najednou se to jako vyjasňuje. A naopak zase kolikrát ty lidi, kteří jsem měl v úvozovkách s prominutím za nějaký nevědomí nebo takhle, tak oni třeba nemají ty informace, ale prostě to žijou. Prostě žijou. Ale mají to v sobě, že jo? Přesně tak, jo. A takový ty, přesně co jich jsou plný, ty festivaly a ty, co mají všude ty přednášky a tohle, to je prostě jenom maska, to je hrozný. A člověk, když opravdu nakoukne pod tu šlupčičku a nemusí ani nějak extra hluboko, tak z toho je člověku opravdu na zvracení, že opravdu tohle někdo vědomě třeba zneužívá. On si toho třeba ten člověk ani vědom není, že jo, ale z tohle jsem fakt kolikrát smutný, že některý lidi, který opravdu jsem říkal, že ty jsou super, tak no, každý je, ať jaký je. Já samozřejmě taky jsem dokonalý, že jo. Ale to mě hodně překvapuje, že to opravdu ví, že to vykrystalizovává jakoby na povrch opravdu ty stinné stránky, je to hodně viditelný i u těch právě pseudosvětlých. No mě třeba jako zajímá, nebo zaujalo mě teďka, že já jsem se dověděla teprve dneska, že třeba v té Praze je nějaký festival Ezotera a že je jako, já nevím kolikrát do roka, snad 6krát nebo kolikrát, a že je tam pořád plno lidí, jo, že tam je furt, jsou tam ti jakoby ty duchovní lidi. Furt ty sami. A tak jsem si říkala, že by mě hrozně zajímalo, koho třeba volili, jako jo. Já ti můžu říct, že většinou asi Piráty. Protože my tam jezdíme s vysílačem, děláme tam přednášky zdarma. Na každou ezoteru to nám právě dohazuje a vás příznaků transformace. Jo. Takže co jsou přednášky, tak my tam jsou přednášky placený, ale jako svobodný vysílač tam vždycky máme panel přednášek zdarma. A většinou to tam hodně ulítává, no, jako malinko. No, tak asi tak, no, takže, no jo, temná luna má velkou sílu, ale my musíme probudit v sobě slunce, že jo, v těch svých srdcích a žít to. Jo, když nám to skutečně zakrývají, to skutečný sluníčko zakrývají chemáčem, tak si to musíme to svoje prostě žít v sobě. A já mám pocit, že k tomu to směřuje, jo? Že někteří lidi nebo tím, jak nám ten svět všechno bere, jo, všechno to, co nám vlastně bylo poskytnuto, tak jako si, jako kdyby bere ta temná strana, takže my to musíme vlastně nějakým způsobem dostat ze sebe. Aktivovat to svoje slunce v sobě, protože jinak to jako nepůjde. Ale dneska si budeme povídat o tom dobrým ženství, o té bílé straně té luny. A asi myslím si, že opravdu není teda nikdo větší přeborník než právě ti Slované, jo, a jejich tradiční ruské pohádky, protože kdybych byla někdy nucená si vybrat jednu knihu, kterou bych si vzala na pustý ostrov, nebo tak dvě třeba, jo, tak by to byla asi ta knížka pohádek, která se jmenuje Z ošatky carevny pohádky, a knížka asi Krása nesmírná.
protože to jsou takový nádherný pohádky, jsou takový plný té archetypální moudrosti a vlastně osvětlující ten náš svět. Oni musí být hrozně starý. Nedovedu si představit, jak moc, protože oni vlastně třeba v takových těch jungovští analytici a různí psychologové a psychoterapeuti a všichni ti, co se zabývají těma pohádkama, tak je zajímavý, že se málo, skoro vůbec ani nedotýkají těch ruských pohádek, protože mám pocit, že je skoro třeba si vůbec neznají. Že je to pro ten západní svět, protože že jo, psychoanalýza a psychiatrie a psychologie jsou v podstatě domény toho západního světa, že jo, co si budem povídat. Ale takže oni třeba vůbec jako neměli kontakt nebo přístup k těm slovanským pohádkám. A my jsme to tady měli, protože jsme tady měli Rusy a těch pohádků. Budem nasknutý z proruského vysílání opět asi. Jo. A proto teda jako my jsme měli ty knížky, ty ruský pohádkový knížky doma. A já si pamatuju, když jsem byla jednou úplně maličká, byla jsem nemocná, což bylo bezvadný, protože jsem mohla spát v obýváku. A máma, já jsem vždycky spala v obýváku na takovým gauču, viděla jsem z okna na hvězdičky a říkala jsem si, že jedna z nich je moje, jak říkala babička, že každý má svou hvězdičku. No a viděla jsem takovým tím, jo, byla tma a byla zima a já jsem viděla takovým tím, jak jsou pootevřeny ty dveře, tak maminka přišla jakoby do toho světla a nesla, tahla sebou velký balík, jako jo, protože já jsem byla malinká a ten balík byl obrovský, byl jako, jak já, skoro veliký. Teď to rozbalila a v něm bylo několik knih, takových voňavých, lesklých, takový, byly barevný, jo, jako úplně úžasně. Jo. Teď ještě to dítě z té tmy, to vnímá ty barvy daleko intenzivněji. Takže jsem se koukala z toho obyváku, z té postele, ještě jsem možná třeba měla teplotu, jo, nebo něco, takže ono to ještě vlastně zvětší ten zážitek. No a byly tam pohádky Boženy Němcové, ty z Ošatky carevny pohádky, Krása nesmírná, pak nějaký Zlatý střeviček a takové různé pohádky. No ale ty tři knihy byly teda ruský, vlastně ještě čtyři, protože jedna z těch knížek ještě byla takový ty pohádky zase z toho islámského Ruska, z toho Kazachstánu a Uzbekistánu a tak, jo. Takže taky ji mám ráda, ale už ne tolik. Fakt jako k těm islámským prostě jako moc netíhnu. Takže do dneska tyto knížky už teda jako mám, jo, jsou otrhaný, odrbaný, bez obalu, různě jako zamazaný a tak, jak jsem byla jako děcko a furt jsem je jako sjížděla dokola. A dokonce i ta knížka, ta z Ošatky carevny pohádky je z antikvariátu, protože tu mou mi vzala paní učitelka ve škole, protože jsem četla pod lavici, takže jsem ani jako tu svou už potom neměla. Jí nevrátila, jo? No nevrátila mě, jo. Zlodějka. No, já jsem měla ještě jednu takovou starou, Čítanka Boženy Němcové se to jmenovalo, ale tam jsou teda skvostné věci a tu mě taky vzala, taky mě ju nevrátila. A to byla z nějakého 40. snad 7. roku. No a taky jsem ji potom objevila v antikvariátě. No, jestli to nebyl učitelky antikvariát potom, jestli takto zabavovala knížky každému, tak si možná otevřela potom. No, to je někde na Letné, to je antikvariát. Ale už je to několik let, co jsem to tam koupila. Já jsem si to potom dávala dohromady, to, co, o co jsem přišla, tak celkem za to jako jsem si to tak obnovila. No ale to jsem chtěla říct, že jsem celý život vlastně pořád něco jako hledala, snažila jsem se, hledala ty nauky, studovala a četla knížky další a další a hledala takový to zásadní poznání, jo, a teď, že tu astrologii a to a tak dál. A teď vlastně zjišťuju, že to hlavní a to zásadní už jsem vlastně tenkrát našla v těch pohádkách ruských, ale samozřejmě i našich, jo, těch od Boženy Němcové, Erbena a tak. Ale jako malý dítě to člověk samozřejmě neuměl rozkódovat, co vlastně dostává, jak úžasný poklady má v rukách. Ale otisklo se to. Do mé duše se to otisklo a přineslo to určitý jakoby zasvěcení, což je taky zajímavý, jo. To jsou nějaký kódy a pravdy a ty archetypy a to všechno, které tam v tom mým jako podvědomí spaly zdánlivě, ale působily pomalu
A skrze vlastně ně už jsem potom poměřovala všechny ty ostatní ty nauky a tu ty pravdy. A jak víš, jako jsem četla tu Biblii, jo, a to, jo. A nezdálo se mě to prostě, jo. Už jsem to nedokázala, nikdy jsem to už nemohla nějakým způsobem přijmout. Protože mám pocit, že už jsem měla tu ochranu tady z těch právě pohádek. Myslím si, že kdo četl jako dítě ty správný, klasicky tradiční pohádky z toho našeho kulturního okruhu, je v určitým ideologickým bezpečí. Není tak snadno inkulturovaný a nakažený, infiltrovaný. Má v sobě smysl pro rozeznávání dobra a zla, nečestnosti a poctivosti a krutosti, bezpráví, od spravedlnosti. Jakmile se pak tomu systému podařilo rozvrátit proces výchovy a odvrátit děti od těch pravých pohádek, zajistil si už potom dostatek těch zvrácených bytostí, které jsou vykořeněny, nechápou, co je dobro a světlo a láska, a potom jsou ochotny a svolny k čemukoliv. Podporovat jakoukoliv zvrácenost, protože to nerozeznávají. Nerozeznávají vůbec dobro od zla, pravdu od lži, co je přirozený a správný a co je zvrhlý. Temnotě se podařilo odtrhnout v minulém století několik generací od pravých pohádek a tím si je připravila pro svou sklízeň. Dnešní doba mě silně připadá jako to, co se ve filmu Jupiter vychází. Kdo to viděl, tak to ví. Viděl jsi film Jupiter vychází? Jo, já jsem viděl. Od těch bratrů Vachovských. Ano, snad téměř všechny vědomí filmy. Nebo sester, nebo nevím, co teď jsou. Teď už to jsou sestry, no. Teď už to jsou sestry. No, takže mně to přijde, jako že to, co se děje, je ta sklízeň, jo, že to je ono. Nezdá se ti to? Jak to přesně bylo? Tak. Tam přesně, jak to začínalo na tom začátku, tak to, co akorát teď kopíruje sem, taky to vnímám úplně stejně. I proto na to i Petr Chobot o tom mluvil, že to je dost důležitý film, aby to lidi nepodceňovali. Jo? I ty drakoniánci tam jsou krásně ukázaný a vůbec celkově je to hodně zajímavý. Doporučuji. Hmm. No tak úplně jako přesně to mě takhle přijde. Takže jsem ráda, že nejsou sama, že to nevnímám tak sama. No a ti, kdo se odvrátili od pravdy, přirozenosti, od lásky, od slunce, od světla, budou teda spasení, jako jo, teda schlamstnutí tou temnotou. My, já to miluju jako, přesně, promiň, že ti do toho hopsnu, ale přesně jakoby to slovo, to spasení, že se nad tím ty lidi nezamyslí, jako, že ta církev nabízí to spasení, to, že vás prostě schramstne. No. Jo, že se nad tím člověk zamyslí, to je spást někoho opravdu, že jo, sežrat prostě, skonzumovat. No, teď jsem si zrovna vzpomněla, jak řekl slovo církev, tak tam já za tím slovem vidím některé tváře, jo, jako živých lidí, mých přátel, přítelkyň, tak je mi vždycky, víš, jako, tak jako nějakým způsobem to je mi to smutný pro mě, jo, ten pohled, jako to, jak nás to odděluje neuvěřitelně od sebe, jo, je to teda jako škoda, no. Ale smutný je pro mě často to, jak kolikrát oni jsou často nemocní, jo? Jak trpí, jak ty jejich těla jim dávají najevo, že toto ne, jako jo, že to ne, že ta jejich duše chce něco úplně jiného a oni úplně jako fanaticky neposlouchají, nevnímají, že už se strašně moc vzdálili od toho svého jádra, od toho svého já. Oni si nějakým zvráceným způsobem v úvozovkách vlastně to utrpení užívají, protože vlastně splňují ten program toho prvotního hříchu a to, že vlastně jsou nečistí a mají vlastně tady jakoby v tom pokání jako ty schrbený záda, víš, jakoby. Takže oni vlastně jakoby plnějí svoji roli tady tím. Já mám někdy jako skoro pocit, že si o mě myslijou, že já jsem vlastně ta temná síla nebo ten satana, že mám to svoje zdraví jako od něj. O tom nepochybuji. To si může být téměř jistá. Mám s tím bohaté zkušenosti. No, tak to tak je, no. Tak jo, ale že teda nevím, jestli jim teda maminky, tatínci nečetli ty pohádky, nebo nevím prostě, jak to je, jo, ale to je fakt úplně diametrálně odlišný. Temnota si je prostě pěkně nachystala, už se těší, jak si pošmákne na té energii. Teď vlastně všichni ti globalisti a multikulturalisti a ti korporátní fašisti a všichni, co naskočili na LGBT, vrhli se do víru té nezřízené sexuality, bez ducha,
ti, kdo naskočili na ideologie zkázy, zmaru a kultu smrti, budou vlastně jako spasení. Pěkně, jo? Stejně jako zloději, exekutoři, korupčníci a tak, a ti všichni možní, tak bych mohla pokračovat. Je jich toho fakt strašné množství, co leze na povrch. A démoni mají žně. A proto apeluju na ty, kdo můžou, čtěte dětem nebo vnoučatům pohádky. Pokud to jenom trochu jde, nenechte je ve spárech těch technologií a mobilů a všeho možného, co jim vlastně dává do hlav tu jako jinou kulturu, tu západní. Že? To není dobrý. Vybírejte jim pečlivě, na co se dívají. A tím je v jejich útlém věku nejvíc a nejlíp ochráníte, když jim vpravíte ty dobrý kódy, jimž se pak oni můžou řídit, jo, až se zaktivují. No, takže tady tímto skoro detailním popisem toho, co se teďka děje, té hrozné doby toho, té sklizně teda jupiterské, tím jsem si připravila terén pro Vasilisu, právě pro tu pohádku o Vasilise překrásné. Někdo to teda ale už asi nestihne, protože má velký děti, už se jim nečte, vnoučatům třeba nemají přístup, jak by chtěli, protože, ať už třeba protože žijí v cizině, nebo jsou daleko, ale i tak na sobě pracujte. Čtěte aspoň sobě, zapojujte se do zdravých aktivit a dělejte to, co je správný. Vzdělávejte se, protože existuje určitý mentální přenos skrze memy, z rodičů na děti. I když ti rodiče jsou daleko od dětí, přesto tady toto funguje. Někdo tomu věří, někdo tomu nevěří, ale já teda tomu věřím a mohla jsem se samozřejmě o tom i přesvědčit v té skutečnosti. Zejména tehdy, pokud jsou rodiče silní energeticky, tak neustále proudí od těch rodičů k dětem, i když už jsou ty děti velký, tak proudí takový nějaký proud energie a informací, prostě jede to, takže ty děti se třeba opravdu jako můžou stát se, že se ty děti odrodí, dělají nějakou dobu zcela úplně jinýho, jo, mají úplně jiný názory a zabřednou do světa třeba těch technologií a tak. Ale máme jako výbornou zprávu pro lidi, kteří se nad tím trápí. Nikdy to nezdávejte. Nikdy není nic ztracený. I někteří klienti třeba naříkají, že je děti nerespektují, hádají se s nima, vzdorují, dělají úplně jiné věci, vrhnou se do něčeho úplně jiného. Tak říkám, buďte v klidu a dělejte to nejlepší a taky se stále vzdělávejte. Čtěte a čtěte si i ty pohádky a udržujte to spojení, duchovní spojení. Můžete se za děti modlit, můžete prosit nahoru, můžete meditovat, posílat jim energii, posílat jim informace a možná potom s překvapením zjistíte třeba za pár let, že tento přenos opravdu funguje úplně skvěle. Sice teda jako fakt někdy až po letech, ale když je to v souladu s pravdou a ty děti jsou jako normální, nejsou narušený, nejsou třeba jako psychicky a nemocní, tak zjistíte, že stejně jdou po nějaké době po podobné cestě k pravdě a objevují ty věci. Nikdy není nic ztraceno, přenos dat opravdu funguje. My tady v Čechách musíme hodně pracovat, protože tady se láme hranice mezi východem a západem. Myslím duchovně pracovat, jo. Určitě jste někdy viděli na obrázku takový ty hranice mezi mořem a dvouma, jo. Jedno moře, když se vlévají, jako kdyby se stíkají třeba Indický oceán a Atlantický oceán, tak tam je mezi tím taková hranice viditelná úplně zjevně očima. Takže ta voda není země a přesto dokáže tu hranici udržet. I my tady můžeme duchovně udržet, ale musíme chtít a pracovat na tom, aby se semka úplně ten západ a tady ty všechny ty takzvaná západní kultura, aby se sem úplně nenahrnula tak, jak oni by si přáli. My, Poláci, protože jsme na tom rozhraní tady, musíme nejvíc duchovně pracovat. A i ten duch slovanských pohádek tomu může hodně napomoct. Ne každý má na to učit se třeba sanskrt nebo bukvici, ale číst pohádky si může opravdu, ale opravdu každý.
A zrovna ta Vasilisa je jedna z nejkrásnějších pohádek staré Rusy. Je opravdu jako překrásná. Příběh je jednoduchý. Já teda si myslím, že je to slovanská pohádka, ale je, já si myslím, že je univerzální, jo? Že to je nějaká určitá jako modifikace a že je to právě taková jakoby lodička těch předků, která byla poslaná nám, aby nám sdělila určité informace a aby nám taky poradila, jakým způsobem, jak tu dobu toho temna přečkat. Příběh je úplně jednoduchý. Vasiliska osiří, umře jí drahá matička. Před smrtí jí dá malou panenku a řekne jí, aby když jí bude zle, aby ji nakrmila a zeptala se na radu. Její starý otec se samozřejmě ožení po čase se zlou macechou a dvěma zlými a hloupými dcerami, přesně jako Popelka. Ty tři zlé ženy samozřejmě taky stejně jako Popelku trápí a nutí do těžké práce. Vasilisa ale má panenku a ta jí radí a pomáhá jí. A tak jen kvete a je čím dál spanilejší. I když musí dělat těžké práce, tak panenka ji vždycky potěší a poradí třeba nějaké bylinky. A Vasiliska je čím dál krásnější, což samozřejmě nejvíc rozčiluje macechu a sestry. Jednou otec odjel na dlouho z domova a ženy zůstaly doma. Začátek zimy světlo ubývá. V zimě se v chaloupce háčkuje a plete. Vasilisa přede. Najednou zhaslo světlo a vyhasl oheň v celé chalupě. A zlé sestry vyhnali Vasilisu do temného lesa k babě Jaze pro oheň. Vasilisa jde temným lesem, povídá si s panenkou, která ji utěšuje a ujišťuje jí, že se jí nic nestane. Vasilisa šla a šla celou noc. Ráno ji potkal bílý jezdec na bílém koni a rozednilo se. Pak přijel kolem červený jezdec na červeném koni a vyšlo slunce. Vasilisa šla celý den a došla k chaloupce babi Jagy. Plot kolem je z lidských kostí, na plotě jsou lidské lebky, místo vrat lidské nohy a místo závor lidské ruce a místo zámku ostré zuby. To je přesný popis chtonické sluje. U plotu chaloupky babi Jagy ji předjel černý jezdec a nastala tma, a lebky na plotě začaly svítit, takže tam bylo světlo jako ve dne. Vasilisa stuhla hrůzou a k dovršení všech hrůz dojela baba Jaga v hmoždíři. Vasilisa se babě Jaze poklonila a pokorně pravila. To jsem já, babičko, macešiny dcerky mě k tobě poslali pro oheň. A baba Jaga říká, ale podívejme se, tvá macecha je má příbuzná, tak zůstaň u mě a pracuj a potom uvidíme. Pozvala Vasilisku dál. Rozkazem otevřela závory, u vrat rostla břízka, co chtěla Vasilise vyšlehat oči. U dveří ležel pes, co chtěl Vasilisu pokousat a v síni seděl kocour, který se chystal dívku poškrábat. Baba Jaga jim přikázala ji nechat, že ji sama přivedla. A Vasilise řekla, že se odtamtud těžko utíká, když kocour škrábe, pes kouše a břízka oči vyšlehá a vrata se neotevřou. Pak baba Jaga snědla kotel boršče, vědro mléka, 20 kuřat, 40 kachňat, půl býka, 2 pyrohy, kvasu, medoviny a kořalky. Vasili se dala krajíček chleba. Pak jí dala přebrat pytel prosa a vybrat z něj smetí, jinak když to neudělá, tak ji upeče a sní. Vasiliska dala chleba před panenku a říká, panenko má drahá, najez se chleba, poslechni, čím srdce mé usedá. Baba Jaga mi uložila těžkou práci, hrozí, že mě sní, když to všechno neudělám. Panenka ji uklidnila, utišila a poslala spát. Sotva Vasilisa usnula, panenka zavolala síkorky, pěnkavy, vrabce i hloubky, aby přiletěli na pomoc a zahnali od Vasilisy zlou moc. Sotva dodělali práci, baba se probudila a když uviděla, že je všechno hotovo, rozčertila se až hrůza, ale nic nemohla. Dala jí další práci, přebrat hrách od máku, jinak
když to nedodělá, že jí sežere. Pak odjela v Homoždíři. Vasilisa zase nakrmila panenku, ta svolala myšky, hrabalky a ty hrách přebrali. Večer baba přiletěla, zkontrolovala práci, zase se rozlobila, poslala Vasilisu spát, ale stejně zase řekla své služce Černoočce, aby rozdělala oheň, že Vasilisu upeče, a šla. Šla spát. Vasilisa zase dala najíst své panence, ta jí poradila, co má dělat, jak si má vést a jak své neštěstí nést. Tady se jenom na chviličku přeruším a zmíním, že mě úplně jako fascinuje ten jazyk těch ruských pohádek. Já bohužel to nemůžu celý přečíst, ale jak je to úžasně stručný, sevřený, výstižný, ani jedno slovičko není navíc, jak je úplně přesně, jak jsou úplně přesně popsané ty archetypy. Úplně jednoznačně, jo, bez nějaké pochybnosti, ale jako ten jazyk je naprosto uchvatný. Dala služce Černoočce svůj šátek, aby ji nechala utéct. Zeptala se jí, zda jí nechytí jezdci. Bílý, červený a černý. Ale služebná Černoočka jí vyložila, že bílý jezdec znamená den, červený jezdec znamená slunce zlaté a černý je zase temná noc. V síni dala Vasilisa kocourovi pyrožek, psový kousek chleba, břízku, která ji chtěla oči vyšlehat, podvázala hedvábnou stužkou a ona ji pustila. Vrata se chtěla zavřít, ale Vasilisa jim namazala petlice máslem a vrata se otevřela. Venku sundala lebku z plotu a nasadila ji na tyčku a protože nastala noc, oči lebky se rozsvítily a Vasilisa vidí na cestu a běží domů. Baba Jaga se ráno probudila a chtěla Vasilisu sníst, ale ta nikde. Obrátila se na kocoura, jestli ji poškrábal. A ten odpověděl, 10 let ti Baba Jago sloužím a nikdy si mi ani kurku nedala. A ona hned pyrožek. Tak jsem ji pustil. Pes jí říká to samé, že mu Baba Jaga nikdy nedala ani kost a ona hned chleba. A břízka zase říká, že za 10 let ji ani provázkem nepodvázala a Vasilisa hned hedvábnou stužkou. A vrata vyčítají, že jim nikdy ani do petlic vodu nenalila a Vasilisa ji je namazala máslem a tak ji pustila. Baba Jaga se naštvala, kocoura a psa zmlátila, břízku posekala a vrata polámala. Ale Vasilisu už pak nehonila. Vasilisa doběhla domů, doma je stále tma. Macešiny dcery vyběhly, hubují a nadávají. Kde s takovou dobu chodila, proč tak dlouho nešla se světlem? V celém domě se nedrží oheň, křesali jsme a křesali a oheň nemůžeme vykřesat. A když jsme ho přinesli od sousedů, hned nám v chalupě zhasl. Snad to tvé světlo vydrží. Přinesli lebku do světnice, oči v lebce upřeně hledí na macechu i na její dcery a spalují je jako oheň. Chtěli se schovat, ale ať skočili, kam skočili, všude je oči pronásledují, až je kránu spálili na prášek. Vasilisa zakopala lebku do země a na tom místě vyrostl keř růží rudých jako krev. Vasilisa se přestěhovala do města a žila u jedné stařenky. Jednou jí řekla, ať jí koupí ten nejlepší len. Vasilisa pak usedla k přádlu, práce jí v rukou jenom hraje, vřetenko si k tomu bzučí a soud, teď jako toto je jako citát z té pohádky. Práce jí v rukou jen hraje, vřetenko si k tomu bzučí, souká nitku hebonkou a rovnou jako zlatý vlas. Začala pak tkát plátno a utkala je tak, že by se mohlo navléknout do ouška jehly místo nití. A vybílila je, že bylo bělejší než sníh. Pak řekla babičce, ať je prodá. Babička se té úžasné práci divila a řekla, že je odnese do zámku, protože takové plátno může nosit jen carevič. Carevič se podivil takové práci a nechal Vasilisu z toho plátna ušít košile, protože se k tomu nikdo neměl. Protože nesehnal nikoho, kdo by uměl z toho plátna ušít košili, zavolal stařenku a řekl jí, když si dovedla utkat takové plátno, dovedeš z něj jistě ušít i košile.
Stařenka řekla, že to ona nepředla ani netkala a že to dívka Vasilisa. Vasilisa ušila košile, vyšila hedvábím a posázela perlami. Byly tak krásné, že carevič ji chtěl osobně poznat a když ji uviděl, vzal si ji za ženu, posadil ji k sobě na trůn a hned byla svatba. Takže to byla pohádka o překrásné Vasilise, tak jako ve stručnosti, nemohla jsem to celý přečíst. A teď se podíváme trošičku na ten rozbor té pohádky, co nám, jaký informace nám dává, co nám vlastně říká a čemu nás tato pohádka úžasná učí. A tebe, Jaro, poprosím teďka o písničku. Chceš krátkou nebo dlouhou? Mám 3 nebo 6 minut. 6. Dobrá, tak dáme jednu slovanskou a za 6 minut jsme zpátky. A opět vítám všechny posluchače Svobodného vysílače. Dohrala nám překrásná písnička s názvem Severská. A stále tu mám Helenu Heclovou. A ještě jednou tě zdravím, ahoj. Já taky zdravím. Ta písnička byla opravdu úžasná, moc hezká. Mám moc rád. Máš dobrý, dáváš moc pěkný věci, dáváš moc hezký písničky. Děkuji. A zrovna se hodí. Jo. Takže se pustíme trošičku do té pohádky, do toho rozboru, co nám vlastně říká. Samozřejmě každý musí tady ty pohádky především podle sebe rozebírat, nebo si je hodnotit, nebo s nima pracovat, protože záleží hodně na tom, co nás v té pohádce osloví, co nás zaujme, co je pro nás důležitý. A taky ale i to, s kým se ztotožňujeme z té pohádky, což vlastně, když budeme na tom takhle pracovat, tak můžeme si uvědomit něco taky sami o sobě, o té naší psychologii, ale taky o naší, řekla bych, životní cestě nebo o našem osudu, protože nějakým způsobem, když se ztotožňujeme s nějakou pohádkovou postavou, tak se ztotožňujeme s tím archetypem. A v těch pohádkách jsou ty archetypy podány opravdu, opravdu velice čistě, takovým čistým, stručným, jako jasným způsobem. Protože my víme, že archetypy jsou docela jako jedna z nejzáhadnějších věcí, protože my je nemůžeme jakoby vnímat napřímo. Ale my můžeme vnímat jenom jakýsi archetypový obrazy, ale jinak ten archetyp není jako něco, co by se dalo třeba vidět nebo nahmatat nebo tak, ale prostě ty jsou uloženy v nevědomí a vychází nahoru do našeho vědomí právě skrze třeba sny například, ale ty pohádky jsou i ty pohádky by se dalo říct, že by mohly být nazvány něčím jako kolektivním snem, jo, nebo tím archetypem, který vystupuje z toho kolektivního podvědomí nebo nevědomí a přes tu pohádku začne být zřetelně rozeznaný. A v mnoha pohádkách je spoustu různých i moudrostí, které se dá říct, že ani nepochází třeba tady z toho archetypového jako kdyby zdroje, ale že jsou vyloženě explicitní nějaké návody, anebo zachytili, nebo zachycují třeba nějaké schopnosti dávných lidí, nebo dávných nějakých postav, které uměly to, co dneska už vůbec třeba neumíme a ani nedovedeme pochopit nebo uchopit, co to mohlo jakoby být, jo, nebo co to ty lidi vlastně dělali, nebo co to mohlo znamenat. Takže i tady v této pohádce hnedka na začátku rozeznáváme ten známý motiv už od Popelky, inkarnace, sestup duše do pozemské sféry. Duše se napřed setkává poté, co se teda narodila, co se tady inkarnovala, se setkává s dobrými, hodnými rodiči. Ty vidíme jenom, nebo vnímáme jenom na začátku, protože hnedka asi v druhé větě umře maminka, že? Prožívá s rodiči krásnou, pohodovou dobu, krásný období. Potom se věci najednou zhorší. Hodná maminka umírá, ale zanechává Vasilise panenku, která jí může pomoct. Jen musí být vždycky nakrmená a ta Vasiliska se té panence musí svěřit. Co to je ta panenka? To je hodně, hodně zajímavý motiv. Dlouho jsem o něm přemýšlela.
Panenka, která má tak ohromnou nápomocnou sílu, skoro magickou moc, ovládá bytosti, ovládá zvířata, zvířecí říše, ptáky, myšky a má úžasné vědomosti, všechno ví, bylinky zná, dělá za Vasilisu její práci často a jenom je třeba jí vyživovat. Panenkou může být myšlená třeba moudrost rodu, celých generací, dědictví po předcích, moudrost uložená v genech, v našem hmotném těle a v jemných tělech, kterou potřeba je neustále oživovat a udržovat aktivní. Čímž může být myšlená ta výživa, že musí dát Vasilisa panence vždycky najíst. Je to dávná, pradávná moudrost Slovanů, která byla vyslána na nejistou cestu do budoucnosti. Třeba panenka může taky symbolizovat nějakou třeba, bych řekla, divinační pomůcku, jo? Že třeba já sama dodnes mám taky pod vlivem tady této pohádky, tak sama mám takovou malou panenku schovanou v šuplíku. Tu jsem dostala kdysi od jedné mé německé tety, pratety, protože to byla asi sestra mé babičky. Když jsme tam kdysi dávno byli v Německu, to mě bylo asi 6 let. Tak jsme navštívili tady tu tetu, měla ji na prádelníku v takových širokých, modrých, volánkových šatičkách. No a mně se hrozně líbila, tak teta mě ji dala. Kdysi jsem ji používala vlastně úplně stejně. Povídala jsem si s ní, radila jsem se s ní a vlastně jsem jí třeba dávala otázky, mluvila jsem k ní a snažila se navnímat, co mě ta panenka odpovídá, ale je to vlastně komunikace s mým nevědomím. Dřív mě to šlo samozřejmě líp, než mě to jde dneska. V jiné ruské pohádce třeba, která se jmenuje O šťavnatém jablíčku a stříbrném talířku, tak má hrdinka taky takovej předmět, že zakoulí jablíčkem na stříbrném talířku a na tom talířku se jí ukazují odpovědi na její otázky nebo se jí ukáže třeba návod, jak se něco udělá a tak dál. No, ale taky to může být, přemýšlela jsem i o jiné verzi, která vychází zase z jiných dávných védských principů, který rozlišují já a osobnost jako dvě různé věci. Já, jakože já, jo, když říkám, já může být ještě něco víc než osobnost. Je to transcendentní trvalý princip. Ale projevená lidská bytost je vlastně přechodnou materializací, přechodnou materiální manifestací, která podléhá proměnám v čase. Takže to já je vlastně to, o co jde, je to vlastně to primární já, s čím jsme sem přišli. Přišli jsme tady na tento svět, přišli jsme tady jako duše, ale to tělo, který si sebou neseme, tak má v sobě to dědictví těch předků, ale má taky určitou osobnost, vytváří si strukturu nebo ego. Jo, a všichni víme, že je v tom poněkud rozdíl. A je spoustu lidí třeba, kteří vůbec nevnímají vlastní já, ale vnímají jenom sebe jako osobnost, anebo jakoby vytváří si tu svou osobnostní strukturu podle toho, co je potkalo v útlém dětství třeba. Jo? Jakoby je to vlastně ta osobnost, jak kdyby reakce na ten svět, na to okolí, na ty okolnosti, do nich jsme se narodili. Takže vlastní já bych viděla, jako že je ta Vasilisa, to je jako ta inkarnovaná duše, a ta panenka by mohla být, ale je to fakt jenom můj názor, jo? Není to nutný, že by to mohli nebo měli lidi přejímat, ale je to prostě tak, že já si to tak myslím, že ta Vasilisa prostě představuje to já a ta panenka je všechno to, co jsem tady říkala, jako to tělo, ty její návyky, schopnosti, všechno to, co umí, všechno to, co získala od předků, ale můžou tam být i třeba nějaké ty schopnosti i mimo smyslový.
Takže teď to vlastní já, Vasilisky, prochází temným obdobím. A na pomoc je jí dáno tělo a osobnost, která se naučí a zvládá požadavky, které na ní průchod tím temným údobím klade. Mnohokrát denně v dnešní době jsme atakováni spoustou informací, spoustou zpráv, spoustou třeba nauk. Mluví na nás různí lidé, mají nějaké požadavky, nebo nám chcou něco nabízet, nebo nutit. Takže se nám, každý den jsme atakováni obrovskou spoustou naprosto rozporuplných a týká se to bohužel i duchovních a náboženských informací, které jsou opravdu jako úplně třeba jako krajně odlišný a my se mezi tím často zmítáme a nevíme, čemu věřit. Pořád jako kdybychom potřebovali, mnoho teda lidí je takových, kteří potřebují nějaký guru nebo nějaký učitele, kteří jim něco řeknou a kteří jim řeknou, co mají dělat a kudy mají jít a jak mají co udělat. Takže my a všichni ty informace můžou být třeba protichudný. A v dnešní době je to obzvlášť jako nejobzvlášť vidět. Takže jako nebohý člověk prostě neví, čemu věřit. Ještě relativně nedávno byla doba, kdy prostě byl třeba jenom nějaký jakoby jeden proud nebo jeden směr a dlouho, dlouho trvalo, než člověk si to osvojil, nějakou dobu tomu věřil, pak se to začalo pomaličku třeba drolit, spochybňovat. Ale dneska to probíhá všechno strašně rychle. A opravdu je toho tolik, že nevíme, co je pravda, k čemu se přiklonit, jestli ta pravda, kterou jsme vyznávali třeba včera, je ještě dneska pravda. Takže to se prostě týká i lidí, s kterýma se setkáváme. Ti jsou taky, většina lidí jsou taky zmatení. Čemu a komu mají věřit? A tak jsou lidi hnaní doprava, doleva, jsou šizení, okrádání, zmítají se v krajnostech, žijí v podstatě často cizí životy. A v tomto období je třeba, si myslím, bezpodmínečně navázat kontakt s tímto vlastním neměným, stále jsoucím já v sobě, s tou duší, s tím principem trvalým a namísto toho, aby jsme poslouchali ty informace zvnějšku pořád, jo, a neustále se s nima řídili a byli zmatení, tak bychom měli spíš neustále pěstovat a chránit kontakt se sebou, se svou duší, s tím, co je v nás věčné a neměné. Protože ono to ví. Jakmile se nám podaří toto spojení navázat a udržet, nikdo nás už nevychýlí z naší cesty. Ale musíme jenom vlastně si pořád mít na paměti, že je v nás to já, který je transcendentní a to ostatní, jo, to tělo a prostě ty názory a to, co jsme se všechno naučili a to, co umíme, takže to je vlastně až podružný. Jo. To je vlastně ta panenka, kterou já vnímám v této pohádce jako u té Vasilisky, jako jík na, jako u pomoci. Vasilisu můžeme číst tak, že je vlastně konfrontovaná se svou osobní temnotou, s tím, co má ona ve svém nevědomí, anebo ji můžeme taky číst jako metaforu pro naši současnost. Kdy všichni procházíme temnotou, trvající už teda jako tisíce let a v pohádce je nějakým způsobem zakódovaná zpráva, jak tímto obdobím projít. No, ta temnota trvá už teda mnoho, už dlouho, ale opravdu se mně zdá a nejsem to jenom já, že teď to fakt nějak jako graduje a nějak to opravdu jako hodně vybublává nebo prostě tryská to šílenství nějak, jako kdyby šly třeba jako dvě řeky proti sobě a teď se někde střetly a teď to všechno vybublává prostě ven a nám opravdu nezbývá, než se obrátit opravdu do toho svého středu, sami k sobě a hledat tady to pevný já. To mně přijde, že je hlavní poselství tady té pohádky. No, jak najít toto já?
To je těžká práce, hlavně pro ty, kdo to nevíjou, že to tak mají. A ta pohádka může taky být určitým návodem jako k tomu to najít. I ale informací o tom, že to tak je. Je mnoho lidí, kteří vůbec netuší, co se děje. Vůbec to neví, jo. A nic jim nepřijde divný. Mnoho lidí ale vidí a chtějí přežít a vydržet a něco předat dál. Ta škola, kterou jsem dělala, byla biodynamická psychoterapie na základě učení Wilhelma Reicha. A ten přišel na to, že naše osobnost je vlastně reakcí na to, s čím se naše já setkává od narození, ba dokonce od prenatálního období. Už od úplně útlé existence nás, jako pár buněk v děloze mámy, si vytváříme tím, že se setkáváme s jejím chemickým prostředím v děloze, s tím, s čím ona si prochází, když se setkáváme s tím, na co ona reaguje, z čeho má strach, tak si vytváříme takzvanou charakterovou strukturu jako reakci na traumata a zranění. My si obvykle myslíme, že když se řekne, že je někdo osobnost nebo že je charakter, takže to je něco pozitivního, že to je úplně super, a když se řekne, že to je někdo, že je někdo silná osobnost, takže je úplně úžasný a že to je to nejlepší. Ale jako to je koncept, jo? Samozřejmě, že podle některého konceptu to tak je, ale podle konceptu Wilhelma Reicha právě, že jako ta osobnost a ta struktura charakterová není to primární, to nejdůležitější, ale že jsme si to vytvořili jako tuto strukturu osobnostní, jsme si vytvořili jako obranu, která nás chrání, jako krunýř, která nás chrání, ale zase nám zabraňuje v kontaktu s tímto tím naším živým já, s tím vlastním, s tím, čím jsme. A jsou po světě celé chodící davy lidí, kteří jsou sami osobnosti a sami charaktery a sami struktury, ale vůbec žádný kontakt s tímto já nemají. Osobnost či charakter jim pomáhá, umí skrz to přežít v dnešním světě. Tato osobnost, ten charakter nám poskytuje různé dovednosti, ale to božský já se tam právě že ztrácí. Je tam, ale není s ním kontakt. Takže třeba Wilhelm Reich vytvořil koncept několika charakterových struktur. Třeba člověk, který byl zraněn v nějakým úplně útlým dětství nebo v prenatálu, nebo byl odmítnutý mámou nebo otcem, tak tomu člověku se říká schizoid. Jo, není to, nebo takhle, jo, není to nemoc, ale je to prostě takto nazvaná charakterová struktura například. A ten má v sobě obrovskou spoustu schopností. Mezi nimi je jedna z nich je taková, že se umí odpoutat od toho, co prožívá to jeho materiální tělo a prožívá si život tím, že se napojuje někam nahoru a může být třeba úžasný vizionář a nosí informace, napojuje se nahoru, prostě přichází s nima dolů, dává je lidem, učí je, může být učitel, guru, ale přitom třeba nemusí mít vůbec kontakt se svýma emocema a strašně těžko navazuje kontakty s druhýma lidma. Jo, taky se mu nežije, se mu úplně tak jako moc dobře, protože jako kdyby mu něco scházelo, nemá vřelej kontakt s druhým člověkem. Jo, nebo jsou orální charakterové struktury a prostě a tak dál. Jo, teď třeba psychopatická struktura, narcistická struktura, to jsou všechno, nebo rigidní struktura. To třeba je takovej typický člověk, který se dokáže v tomto světě úplně úžasně a skvěle o sebe postarat, má úspěchy, má peníze, dokáže vydělávat dobře, má svůj jako řád, jo, dokáže ho dodržovat, je pilnej, zodpovědný a prostě jako suprově se v dnešním světě dokáže otáčet, ale nedej bože, aby se setkal s něčím třeba neobvyklým, s nějakým třeba andělem, jo, nebo ho potká nějaká věc, třeba se setká s nějakou psychedelickou látkou, jo, někde si zakouří trávu a s tím, co se setká, tak toho totálně vykolejí a může ho jakoby
uvíst, a právě takovýto situace můžou ty lidi uvíst do kontaktu právě s tím svým já, jo? Že najednou jsou vyvedeni ze svého konceptu, z toho svého schématu, z té osobnosti, ta je najednou nemůže chránit a oni se setkají s něčím nahým, ryzím, co je právě to já. Jenomže oni to neznají, nejsou na to zvyklí, tak to kolikrát třeba vůbec ani nechcou. Jo? Ani nemusí ho chtít poznat to svoje vlastní já. Takže tak, jo, to jsem chtěla jenom takhle to přiblížit. Takže to já, jo, to já, ta duše je to hlavní a ta naše osobnost, ta struktura charakterová, ty dovednosti, schopnosti jsou sice fajn, jsou úplně suprový, můžeme se je naučit, můžeme je zdědit, dostat od předků, můžeme je získat. Ale musíme si uvědomit, že toto není to já. Jo? Ono nám to nevelí. Naopak, ono nám to pomáhá, ale měli bychom dosáhnout toho, aby vládlo to já. To já jsem. My známe třeba z Evangelií, z Bible, z Nového zákona, jak Ježíš tam říká, já jsem cesta, pravda, život. Já jsem o tom taky často přemýšlela, že vlastně ta církev tento citát pobrala tak, že obrací pozornost všech křesťanů, kteří to mají jakoby nakázáno, vesměs vnímat tak, že to, ta cesta a pravda život, že je následování toho Krista v církvi a neustále odvolávání se na zmučeného muže na kříži. Že to je ta cesta a pravda život. Ale já si myslím, že to je špatně napsaný a že by mělo tam být já jsem, je cesta, pravda a život. Jo? Že my nemáme na nikoho jiného koukat, jenom na to svoje vlastní já. Jo, my si většinou myslíme, nebo tak žijeme, že naše osobnostní struktura je ta cesta, pravda a život. Ale to, tak to není právě. A v tom evangeliu ten prorok říká ne, to je jinak. My, naše cesta, pravda a život je já jsem. Jo? Já jsem, nebo taky já jsem ten, který jsem. Jo? To je taky jako, že prostě ten Ježíš v té Biblii charakterizuje sám sebe. Jsem ten, který jsem. A to je ono, to je to, o čem mluvím. Takže Vasilisa je třeba cesta, pravda a život. Ne ta panenka. My to máme skoro vždycky naopak. Takže jako to já jsem, to moje já, je moje cesta, pravda, život. Járovo já je jeho cesta, pravda a život. Jo? Takže tak, o tom, já si myslím, že hodně o tom tady je tady tato pohádka. A že když se přidržíme, nebo kdo se už spojil s tím svým já, a nadřadil to svoje já nad tu osobnost, Jung by řekl třeba jako bytost, třeba jako, že jde o bytostné já, má už obrovskou pomoc na cestu. A zjistí, že kolikrát v podstatě už žádný nauky nepotřebuje. Jo? Že nepotřebuje učitele, nepotřebuje v podstatě nic, protože to jsou všechno ty panenky. Ale ne, není to ta jakoby Vasilisa. Takže kolikrát jako si už říkám často, když někdo se mě vnucuje do nějakého jakoby vědomí, nebo se mě neustále klade před oči, toto je ta správná nauka a teď pořádáme seminář a je to úplná bomba, je to úplně ono, to je prostě jako toto nás spasí, jo, s prominutím. No většinou nás to spasí, protože dáváme učitelovi ty prachy na ty semináře, že. Takže to už je teďka jako, to je fakt jako ono, to je to správné náboženství, to je ta správná duchovní cesta a tak dál. Tak já vždycky už jako koukám a říkám si, obracím se do sebe, do toho svého středu a říkám si, a co na to jako to já, jo, jako chce se, ptám se sama sebe, chce se ti, nebo chceš radši sedět doma, koukat z okna, nebo si něco šít, nebo si něco háčkovat, nebo prostě rejpat se v hlíně a pěstovat si kytičky. Protože to je ten můj bezprostřední zážitek, to, že se starám, hrabu v hlíně,
Raduju se třeba z pěkného počasí, když náhodou je, nebo ze svého kocoura. To je to, jako ten autentický můj vlastní prožitek, ten můj život. To, v čem já, ta moje esence, to, v čem já spatřuju to svoje štěstí a tu cestu. A musím teda říct, že se mě už tak nikam nechce, nechci žádnou nauku a nechci, aby mě někdo říkal něco, jako co je správně, protože už mám pocit, že to cítím sama v sobě. Takže toto byl jenom takovej ten maličký úsek kolem Vasilisky a její panenky. Super. Já tady mám poznámku od posluchače, který píše, že cítí panenku jako duši, kterou živíme láskou. Jo, ono to totiž jako může být i naopak. To jsem si taky říkala, jo. Ale jo, že vlastně jsou to dvě možnosti, jo, protože to je jako to, co si fakt o tom myslím já, jo. Takže já si teda myslím, že je to teda naopak, jo, že ta Vasilisa je ta duše a že ta panenka je to ta jako osobnost, jo. Ale jako někdo to může třeba jako vnímat opravdu i naopak. Ať si to tak vnímá, jako já to cítím stejně jako ty, protože už jenom je to zástupce něčeho živého. Když to ta panenka, a kdybych se rozmyšloval, co je jakoby živý, i když ta osobnost taky skrz to jako může žít v podstatě svým vlastním životem kolikrát, bohužel to tak dělá, ale spíš jakoby duši vnímám ten princip, tu jiskru toho života, jakoby do toho těla skrz to absolutno. No, jako pravda je, když jako člověk tak pozoruje ty lidi, klienty a různý jako analyzuje ty životy, tak jsou opravdu lidi, kteří mají jakýsi jako já a žijou nějaký život, jo? Žijou nějaký život a neříkám, že jsou spokojeni, to by jinak nechodili do terapie, ale potom jako se s nima člověk baví, povídá jim, nebo vytahuje jako kdyby z nich, nechá si říct od nich, co oni chcou, co chce ta jejich duše. A oni potom úplně s naprostým klidem úplně jako přeměňují ten svůj život. Jo? Jakoby to jejich já najednou úplně bez nějakého zvláštního odporu přejde do úplně jiného života. Jo? A já si říkám, a tak jako jo, našli ten kontakt s tím svým já nebo ho nenašli a jenom žijou zase nějaký život, nějaké jejich části. Jo? Došli do toho svého středu nebo žijou nějakou jinou, nějaký jiný aspekt sebe sama, jo? Nebo nějakou tu nauku, co se naučili. Přesně, nebo víru, cokoliv. No. Takže je to otázka. Jo? Opravdu jsem přemýšlela nad obouma dvouma těma konceptama. Jo? Já myslím, že nevím. Ono ani není důležitý, co si tam kdo dosadí, hlavně to uchopení uvnitř, jo? Jo, to poselství, jakoby, že jo? Jinak ty role si můžeme v podstatě prohazovat. Jo. Takže když ta macecha a zlý sestry Vasilisu trápili, pracovala panenka, jo? Ale já z toho já se to nedotýkalo nějak. Jo? To já bylo neustále trvalý, neměný, bylo vlastně nad tím a proto ta Vasiliska mohla být čím dál krásnější. Jo? Makala panenka, makalo její tělo, jo? Ale z ní prostě vyzařovala ta duše, jo? Z té Vasilisy, protože tam se mluví o Vasilise. Vasiliska byla čím dál krásnější, i když jako pracovala, jo? Ale zase tam bylo jinde napsané, že pracovala ta panenka, čili dědictví popředků. Panenka jí radili labiny, bylinky na krásu a podobně. Jo? Takže já bych si to teda jako vysvětlovala takhle. Mm-hmm. No, takže tak ještě, a to ještě byla idýlka, jo? To ještě byla jako pěkná doba, když ještě Vasilisa jenom pracovala. Po nějaké době, co macecha a sestry bydleli v chaloupce, zhaslo světlo a nešlo rozžehnout vůbec. Jo? Oheň zhasl, světlo zhaslo. Zlo achtonismus, protože macecha, jak bylo dále řečeno, byla příbuzná té baby Jagi, vlastně předtím to bylo řečeno, tak ta její přítomnost takovýchto temných bytostí spolehlivě udusí a zahasí všechno světlo. Všechen oheň, srdce se uzavřou a emoce nemůžou volně proudit. Nastává utrpení pro všechny. To už vlastně, když se podíváme na planetu, tak to už skoro máme. Jo, už tam skoro jsme. A poslední zbytky světla se snaží vlastně ten establishment udusit, jak se dá.
A Vasilisa je vyslaná k babě Jaze. Je to zároveň i způsob, jak se chtějí ty zlí sestry a ta macecha Vasilisi zbavit. Takže to ne, ta nepřítomnost světla je jasný. Jo, to my známe a víme, že prostě opravdu tam, kde je opravdu takový zlo a nepřejícnost a tak dál, takže zhaslo prostě světlo, zhasíná. A stává se to i mezi náma. Pohádka popisuje uchvatný sestup té duše do temnot jako další fáze. Napřed je pohoda u mámy a táty, pak se táta ožení se zlou ženou, táta potom odjede a zhasne světlo a potom máme další sestup do už úplně temného lesa. Nastává úplně to největší drama. Jungovští psychologové říkají, že pohádky jsou nejčistším a nejjednodušším výrazem kolektivních nevědomých procesů. Zobrazují archetypy v jejich nejjednodušší, nejstručnější a nejpřesnější, nejhutnější podobě. Dávají nám návod k porozumění tomu, co se odehrává v té kolektivní duši lidí, národa a celého lidstva, protože vlastně to kolektivní nevědomí je nás všech. Kdo si teda s něčím neví v té skutečnosti rady, ať jde klidně do pohádek. Les nebo prales je typickým symbolem pro nevědomí a nevědění a pro ten lunární plodivej princip. Ten je univerzální, není ani temnej, ani světlej. Jo? Je to prostě plodnost a ten temný les je archetyp toho plodivého, divokého, takového chaosu, takového bytí, kde všechno vzniká, rodí se, plodí, bují, rostliny divoce vyrůstají, jsou z nich stromy, v korunách ptáci. Teď ten les má různý typ patra, že jo? V těch patrech žijí různé bytosti, rostliny po stromech se plazí, liány, různé, já nevím, šlahouny od ostružin a tak, dole jsou maliny, borůvky, zvířata, srnky, jeleni, lišky, teďka v tom podrostu rostou houby, dole pod tím je hmyz, všechno se to navzájem jako požírá, rodí se to v obrovském množství, pak se to v obrovském množství požírá, rodí, bují, zaniká, jo, jako ty šlahouny rostou přes sebe, prostě nikde žádná cesta, tma, vlhko, voda, průrvy, cesta, necesta, prostě svět, kde vítězí silnější, šikovnější, plodnější, lačnější a v tom Vasilisa vlastně jde, prodírá se tady tou temnotou a jako zase mě to evokovalo dnešní dobu, že je to tak i dnes, v dnešní době. Až pak dojde do doupěte Babi Jagy, které je teda jako úplně nádherně popsaný se všemi těmi kostmi a lepkami a s takovým tím, v takovým tom prostředí jako je to ukázkový popis toho archetypu, toho nevědomí, temné luny, té vlády těch temných bytostí, toho stavu chaosu, v něm se nachází může se nacházet to já Vasilisi, ale i já většiny z nás, jo, že prostě najednou my nevíme, jako kde jsme, jo, co se to tady děje. Možná si někteří posluchači budou pamatovat na popis Hekate a toho jejího světa. To jsem někde četla nebo říkala, jsem to přečítala z těch bájí přímo v nějakým tom pořadu, jak ta Hekate, jak vyjde z toho podsvětí ověšená těma hadama a pavoukama a broukama a půh ohromnej z toho podsvětí se vyřine, jo. Takže to jako je, vlastně byl ten popis Hekate a ta Baba Jaga je taky taková, jo, je to taky taková ta bytost temná a toho, to jako ta Hekate a toho jejího světa, který nám vládne v té symbolické podobě sochy svobody. Protože jako tam jako na tom místě té sochy svobody by klidně mohla být i socha Baby Jagy, jako jo, když na to přijde a místo pochodně by mohla mít tu lebku na té plotové tyčce. Jako jo. A Vasilisa musí Babě Jaze sloužit a teď už teda ne proto, aby něco dostala, ale už jako přichází ta Vasilisa na to, že už jenom proto, aby přežila. A zase tady jsou dva koncepty. Jo? Jeden je to průchod té duše tou temnotou toho světa okolo a další koncept je, kdy se třeba ta duše dotýká té své samé
temnoty uvnitř sebe sama. Jo? Kdy člověk prochází nějakým temným obdobím, chaotickým, kdy se jí něco děje, bojuje o přežití, jo? Nebo se dostane do tenat nějakých sil, do nějaké závislosti a podobně. A vlastně jako my jsme na tom všichni stejně, ať si vezmeme, který ten koncept chceme. Všichni jsme se nějakým způsobem dostali tady do té situace, ve které jsme, kdy, jak jsi říkal na začátku, vychází to temný z těch lidí prostě na povrch, ať chce nebo ne. My většinou, jak Vasilisa sloužila babě Jaze a přebírala tam to proso, nebo co, ten hrách od maku a tak, tak většinou my sloužíme tomu temnému světu v podstatě taky. Jo? Sloužíme, abychom přežili, ale ani o tom často nevíme. Někdo od vládců temnot něco dostává, že jo, třeba politici zkorumpovaní a podobně, ale jsou to taky jenom sluhové a bude s nimi naloženo úplně stejně. Jak chtěla baba Jaga naložit nakonec Vasilisou? Totiž sežratý, že jo. Jako my sloužíme a často si myslíme, sloužíme těm temnotám, sloužíme tomu systému a myslíme si, že něco dostáváme. Ale jako mám takový pocit, že třeba jako na tom západě dál od nás mají větší ty platy, víc toho dostávají, ale my tady snad asi dostáváme jenom tolik, aby jsme mohli fakt jako přežít, jo? Když si vezmu, jaký jako máme my platy a co si my můžeme za to koupit. A to přitom ještě kolikrát nám jako říkají různí, že je to nejkrásnější a nejlepší doba, v jaké jsme kdy žili. Že? To je teda jako fascinující. No pro mě určitě. Ale jako to říkají někdy i lidi, kteří třeba mají, já nevím, jako 10 000 třeba důchodů a sotva přežívají, jo, než všechno poplatí a říkají, jo, máme svobodu a jsme jako, máme se nejlíp, jak jsme se kdy měli, jako oni to si to fakt myslí. No, já jsem to tehdy řešil takhle v práci, nebo jsme se o tom povídali a to byla doba, to už já nevím, asi 6-7 let zpátky. A pamatuju si, že mě doma je to úplně vyrazilo dech, když jsem se právě, jsme se bavili o volbách a tam někdo, že bude volit sociální demokracii. Jo? Zase takový vůbec žádná alternativa, prostě takový ty stálý koně. A já říkám, tak jsem se jako snažil osvětlit, jako o co go, že to prostě není žádná volba pravice, levice, že to je úplně jedno, jo, ta změna. To samozřejmě vyprovokovalo i hned, tam startuje agrese, že jo, když se jakoby člověku trošku bourají iluze, když si uvědomuje v tu chvíli, tak se brání. Ale paradox byl ten, že on opravdu to pojmenoval tak, že oni slíbili, že nám dají a plácnu, opravdu řekl asi o 150 korun navíc, jo, úplně. A já si v tu chvíli uvědomil, říkám, aha, takže tohle je momentálně tvoje hodnota. Ty sám sebe jo, ceníš na 150 korun. Ale oni síla. To jako řeší, jo? Oni to řeší, jo, ty lidi. Jo? Opravdu pro ně je to důležitý, protože oni třeba kolikrát mají tak málo peněz, že těch 150 korun jim prostě znamená, ale že si já nevím, koupijou jako maso, nebo nevím, jo, jako. A já to šílený. Nechci nějak odsuzovat, jako, jo, ale. Jasně. No, tak je šílený, co jsem si všiml třeba na cenách. Jo? My jezdíme pravidelně, takže děláme poměrně stejné nákupy. Ale to třeba oproti 2 rokům zpátky, tak už to je prostě stejný nákup o 1000 dražší. On si toho jako přesně málo tak, kdo někdo všímá, to je prostě sem korunka, tam korunka. Ale když je to v podstatě ten samý nákup, tak prostě já koukám, a co byl plný košík za 2000, tak dneska je za 3 prostě. A už to ani není vončo, kam, no. Nenápadně pozvolna, takže oni nám přidají 150, 500, ale za rok nás prostě stáhnou to na těch cenách, že jim zaplatíme v finále 10x tolik, že? Že tohle je opravdu naivita. No, ale jako, co dělat, jako, jo? Jasně. Protože, jako, když to těm lidem vysvětluješ, tak přesně jak ty to říkáš, startuje agresivita, jo, začnou být zlí, protivní, a začne jako všeobecná hádanice, že? Protože jako ono jako je těžké vidět tu pravdu v té své podstatě, jo? V té své holosti, bych řekla. No tak oni radši jako se na to dívají takhle. No. A tak aspoň to je už nějaká reakce, že? To naštvání. Aspoň se něco s tím člověkem děje a on to v tom podvědomí samozřejmě má. Přesně, pak jo, nějak brnkne někde o nějakou zprávičku nebo takhle, může se mu rozsvítit. Člověk nikdy neví. Víme dobře, že v tom nevědomí nebo podvědomí je v podstatě uchováno úplně vše, co jsme v životě kdy zažili, slyšeli, viděli, zaslechli. Přesně. Tam je prostě totál komplet všechno, jenom záleží, do jaký půdy potom ty informace od nás eventuálně jako padnou, nebo co je pak jako tam může proměnit. No. My jsme ty semínka, že jo, tam zasazujeme takový ty sazeníčky a jestli se to chytne, nechytne, to už není naše věc v podstatě.
No přesně, jako ta emoce je dobrá, jo. Nejhorší je, když ty emoce už vychladnou, jo. Tam už je konec, jo. Tam už jako se prostě nedá nic dělat. Jak už třeba někdo řekne, tak já jsem jenom už teďka pozorovatel, já už to jenom pozoruju a už nemám žádnou emoci, no, tak to už je pak těžký, že Je to jo. To syndrom jako, vyhoření, hezká no, definice. to jako s tím už nic prostě nenaděláš, jo. A to jako ví každý, Mě v že je tom, potřeba na těch, s jo. těma emocema pracovat. Mě v Každá, tom, obě strany to ví, no. mě v tomhle hodně pomáhalo, jakoby, když jsem se stahoval do těch negativních reakcí, tak si uvědomit to, že oni nám to opravdu dělají na schvál. Podle mě je tohle cíl, že ani není cíl, aby oni měli ještě o nějaký peníze navíc nebo takhle, ale fakt nás prostě nasírat. A já jsem si řekl, když je to co po něm po mně chtějí, tak prostě ne. Jo? Já vím, že tohle po mně chceš, tak just ti to nedám. To je moje volba, No. moje emoce, tobě nepatří. A jestli se o ně Jo. snažíš, to je tvoje minus prostě. Jak to říkal ten Pierre, že jo, že prostě tomu císaři dám tu korunu nebo pět nebo kolik chce, ale nedám mu ten svůj hněv, protože ten je božský. Přesně tak, to je přesně ono. No. Jo, ten patří mně, to je moje, můj materiál, moje vlastně můj poklad a s tím já můžu pracovat, jo. Takže když jako splanu nějakým hněvem, tak bych měla to využít pro sebe, že jo, proto, abych zjistila, co se tam zase stalo, co se tam děje, Aha. kdo mě šlápl na kuří oko, nebo co, jako jo. A myslím si, že je škoda, že ty emoce nemáme víc, protože bychom se už fakt, jako my jsme klidní tam, kde klidní bejt nemáme, ale jako emoce máme tam taky, kde je mít nemáme. Jo? Jinak bychom už museli fakt je z těch oken ty politiky vyházet, jinak to není možné. No. Ale to bez těch emocí to prostě nejde, že? Ale tady úplně čirou náhodou mi jsem teď přeskočila stránka, tady se píše, muslim, který v Anglii nejel ve vzteku autem do chodců, dostal nižší trest, protože byl Ramadán. Tak, Aha, no, to jo, to je no. super, ne? Tak to je přesně, o čem tady mluvíme. A lidi, no jo, tak asi dobrý, ne? No, tak jako ten generál teďka, teď nevím, Ratko Mladič, nebo jak? Srbský dostal do životí, zatímco spousta těch muslimských bylo, těch muslimských na té druhé straně, že jo, Bosňáku nebo koho, byli zase osvobozeni nebo prostě dostali úplně mírný tresty, prostě protože byli muslimové, že? Já jsem na tohle zvědavý, protože jak jsi zmiňovala ty emoce, my je máme samozřejmě, ale my vydržíme strašně moc. Jo. Hodně nám pomáhá to, že my si umíme ze všeho udělat srandu, což jakoby nám ty emoce trošku rozptyluje, aby se fakt nebouchly jak ty papiňáky. Ale já si myslím, že kdyby to jakoby křachlo tady u nás vyslovně, tak by to bylo už potom jako hodně velký. Jo. Nám dlouho trvá, jako než se rozhoupeme, ale pak už to jako jede, no. Pak už to asi nikdo nezastaví. No, tak my to jako ventilujeme skrz ten šílený humor, že, co my máme. Jako v tom jsme teda jako nedostižný fakt. To je pravda. No. Tak jo, já to teda jako chci dojet, víš, aby jsme to stihli, abych zase neměla nějaké nedodělky. Jasně. Takže si pak třeba popovídáme, ale já tu teďka teda proberu. Tady tu Vasilisku, kterou jsme zanechali, jak slouží Babě Jaze. Ještě k té Babě Jaze, tady tenhle tahle ta varianta Babi Jagy je prostě ta úplně nejkrvelačnější, úplně ta nejhorší, nejtemnější, ale jsou i verze Babi Jagy, které třeba pomáhají, že jo, jako jsou třeba zlí, ale když vidí, že ten hrdina nebo hrdinka, že mají něco v sobě dobře, nebo jako potřebují třeba podporu, tak Babi Jagy některý v těch pohádkách ruských opravdu podpoří a nakrmí a vykoupou toho hrdinu a poradí mu, ještě mu dají na cestu nějaký zázračný dar, jo, takže jako není to tak úplně jako s tou babou jako jednoznačný, ale zase bych tak úplně nechtěla odcházet od tohoto tématu. Takže jdeme zpátky k Vasilise, která si jako ta popelka vlastně v té službě využívá všech svých schopností, které si vyvinula, krotí svoje myšlenky, pudy a instinkty, což jsou ti ptáčci a myši a hraboši, kteří za ní třídí ty plodiny různé a ty luštěniny a koná dobrou práci. Čím líp pracuje, tím víc je baba Jaga naštvaná. I my kolikrát, to vidím i jako i já, třeba jsem si myslela, že když budu dělat dobrou práci, byla jsem třeba v nějaké stejné situaci, v nějakém zaměstnání, na pracovišti, pracovali jsme, využívali jsme schopnosti, učili jsme se a mysleli jsme si, že se dobereme uznání, že se dobereme peněz, že nám přidají na platě, že ta práce bude mít pro nás smysl, že se k nám budou chovat slušně, ale ve skutečnosti jsme vlastně jenom takový spotřební zboží, že jako není, že to je jenom zase iluze, něco, co nám jako nakukali třeba ve škole, že musíme dobře pracovat, aby jsme si zasloužili to všechno, co nám poskytuje ta společnost, nebo může poskytnout. Ale ono to tak není, protože
se setkáváme, jako ty jsi určitě se s ním setkal, já taky, že prostě člověk čím líp pracoval, čím byl jakoby aktivnější a schopnější a úžasnější, tak tím víc byl jako nějakým způsobem neustále vykořisťovaný, jo? Že se mu dalo víc práce, peníze se mu teda samozřejmě nedali, byl ještě kritizovaný a nejlíp vždycky procházeli, prolízali takový ti jako takový ti oportunisti, jo, co se dokázali někde akorát vlísat, ale třeba několikrát neuměli jako, jo, tu práci nebo tak. Takže vlastně jako jsme v situaci hodně z nás teda, kterým pán světa jako ten hospodín nebo co, nebo ten Jehova, nebo jak ho nazvem, nebo Hekate, dá akorát tolik, aby otroka udržel při životě, dokud ještě něco zvládne udělat, třeba nějakou práci nebo výkon, a pak ho nemilosrdně prostě schlamstne. Nebo vycucá jak citron a zahodí, ale to je úplně to stejný, že? Vasilisa zjišťuje, že tohle prostě neprorazí. Taky se setkává se zklamáním, se zradou, protože za dobrou práci chtěla Vasilisa prostě upíct a sníst. Tak utíká. A taky prokazuje chytrost, lstivost i dobrotu, že kocourovi dá pyrožek, psovi dá chleba, břízce stušku, a namaže kostlivé, ty kostlivcovitý petlice máslem. Prokazuje dobrotu srdce, chytrost, lstivost, uznání, že každému je třeba dát to, co mu skutečně patří. Na plotě popadne lebku, z plotu nasadí na tyčku a utíká pryč. Vyučila se v černém lese, pochopila, co bylo třeba pochopit, především to, že v tomto se prostě nedá setrvávat. Že se nemůže snažit, aby tu babu Jagu nějak přesvědčila, aby jí teda jakoby dala to světlo, nebo aby jí pustila nic prostě. Nic ani od tohoto stavu se nedá vůbec nic čekat, že by se nějak zlepšil. Od temnoty se dočkáme zase jenom temnoty. Vasilisa zpracovala, co bylo v té temnotě třeba, a už to nepotřebuje. Zušlechtila v sobě, co bylo potřeba nějakým způsobem se i sama v sobě popasovala s tou temnotou a taky to už nepotřebuje, takže utíká zpět. A cestou zase potkává jezdce bílého, červeného a černého. Toto je velice hluboká symbolika těch jezdců. Každá barva něco symbolizuje v této pohádce. Bílá symbolizuje nevinnost, nevinnost dětství a mládí, takovou tu neposkvrněnost, čistotu. Červená barva znamená život. Život ženy s tím vším, rozením dětí, s péčí o ně, s prací, manželství, partnerství, sexualita. Všechno to, co náleží životu. A černá symbolizuje potom už ten zralý věk, kdy děti odešly, manžel třeba umřel, stáří, setkání se smrtí. Vlastně i to zpracování té temnoty taky patří jako pod tu černou barvu. Vasilisa vlastně jakožto její já, o kterém víme, že je stále jsoucím principem, prožilo mnoho inkarnací a zpracovalo všechny tyto fáze mnohokrát. A proto to potkávání těch jezdců znamená, že vlastně jako ona dozrála, že to její já, to světlo, ta duše prostě toto už několikrát zažila, už to zná, dozrála prostě. A nádherně to vyjadřuje jazyk těch pohádek. Co v pohádce chvíli pouhou, to v životě dobou dlouhou. Takže my to máme shrnutý do jedné pohádky, ale v podstatě mohlo jít o několik desítek i stovek inkarnací. A nyní následuje další vrchol pohádky. Vasilisa přináší světlo do chalupy. Je to zvláštní kouzelné světlo, které vyzařují v temnotě lebky mrtvých. Já jsem teda jako nikdy nechápala, kde se vzalo v největší temnotě toho pralesosa světlo v lebkách. Jo? Možná i v té nejhlubší temnotě nevědomí a nevědomí někde svítí poslední světilko, který nakonec vyvede člověka ven. I v největší temnotě spánku člověk vnitřním zrakem vidí ve snu jeví a děje.
Já jsem slyšela, že takový ti lidi, co prochází tou terapií tmou, tak taky norm jsou třeba týden ve tmě a vidí. Nakonec vidí, před sebou se jim zjevují nějaké bytosti nebo jejich bližní, kteří jim něco jakoby říkají. Takže to světlo, i buňky, které jsou v hlubinách našeho těla, mají v sobě světlo. Jako kdyby to světlo bylo ve všem, takže i v těch lebkách. I v noci v bažinách je vidět přírodní chemická světýlka, ale to jsou přírodní. Já jsem poslouchala včera zrovna Avu Chrtkovou na příznacích transformace a ona tam povídala o tom, o lebkách v nějakém filmu o Indiana Jonesovi, který vydávali taky světlo a spálili zlé lidi. Takže jsem si říkala, já jsem to neviděla teda, jo, tak jako musím se podívat, ale asi se tvůrci inspirovali u Vasilisy, no, nejspíš. No, ale možná, že je to taky nějaký archetyp, který třeba neznám, co já nevím. To je chrám křišťálový lebky, se to jmenuje, a tam šlo o ty lebky s tou protaženou hlavou, ale byly takový ty, co jsou neopracovaný tím laserem, jak nikdo nechápe, že se mohli vytesat, tak tady ty tam byly. Jo. No, tak já se podívám. Podívám se na to a zhodnotím, jestli se inspiroval v ruských pohádkách nebo ruský pohádky někde jinde. Takže i to světlo Vasilisy spálilo na prach sestry i macechu a nezbylo z nich nakonec nic, jenom prach. Každá pohádka je popisem archetypu, který se nachází v nevědomí a proto se velmi těžko intelektem pojímá. Je potřeba jej vlastně prožít. Tak i Vasilisa, to její já v tom mrtvolném prostředí toho pralesa nebo toho temného lesa, začala vidět, dobrala se nové zkušenosti, nové vrstvy vědomí. Vnitřně spálila zlé sestry a matku, dokud se kvůli ním trápila, neměla hranici mezi sebou a jimi. To je takový ten jeden koncept, jo? Že jim jako kdyby jako ty sestry, dokud jako do ní šli, prostě nutili jí pracovat a říkali, jak je hloupá a tak a špatná a cítila pocity viny, tak zpočátku se nechala vtáhnout do té jejich hry, umazala si jejich energií, část jich, těch zlých sester, byla i v ní. A proto mohlo to světlo zhasnout v té jejich chaloupce, protože i ta Vasilisa, to každý vlastně člověk zažil, když někdo pořád mu nadával nebo říkal mu, jak je neschopnej, že si potom začal i sám v sobě myslet, že je neschopnej, nebo hloupej, anebo prostě se nechal nakazit energii, takovou tou zlou energii těch druhých lidí. Ale pobytem u baby Jagy si uvědomila, že toto nejsem já, s tím já nemám nic společného. Toto nebudu hrát, tuto hru už s náma nebudu hrát. Já jsem z jiného rodu, ať už fyzicky, rodově nebo duchovně. My víme, že oheň očišťuje a proměňuje. V alchymii se používá ke spálení všeho přebytečného, takže zůstane jen to nezničitelné jádro. Proto alchymisté většinou používali ohně. Většinu těch substancí očišťovali ohněm. Spálili to, co teda jako zrovna řešili nebo vyráběli, protože chtěli zničit to, co se zničit dá. Co vzdorovalo ohni, bylo pokládáno za symbol nesmrtelnosti, za pevné jádro, které přečkalo zničení. To jsem vyčetla, jo, v nějaké knižce. Oheň je velký proměňovatel a soudce. Rozhoduje, co je hodno přežití, a to i symbolicky. To platí i na emoce. Bez ohně emocí nedojde k žádnému vývoji a nelze bez něj dosáhnout vyššího vědomí. Oheň, a to i destruktivní, konflikty, nenávist, žárlivost, závist i jakýkoliv jiný efekt, urychlují proces zrání. Oheň věci vyjasňuje. Vasilisa se očistila v procesu pochodu temnotou od svých všech temných aspektů a ztotožnění, třeba s tou macechou nebo s negativním aspektem matky své, s temnými vlastnostmi, očistila se, a to její pevný já, to Vasilisa, to její já jsem, zůstalo nedotčeno. Oheň z lebky spálil sestry, spálil macechu, ale Vasilise je napsaný v pohádce, že neublížil. Takže to je ta... Ona potom tu lebku zakopala a z lebky vyrostl keř rudých růží. Setkáváme se s dalším obrazem. Vasilisa odchází od chaloupky u Černého lesa do města. Město symbolizuje organizovaný vědomý prostor. Bydlí u nějaké babičky, u nějaké staré stařenky a přede a tká. Všimněme si, že
ona, ne, že tady v tomto obraze ne, nepřede a netká už panenka, ale Vasilisa, protože to sama chce. Je prostě její dlouhá chvíle, tak chce něco dělat. To tkaní, předení a šití je práce jejího srdce. Předení a tkaní je velmi mysteriózní činnost. Sama o sobě by vydala na samostatnou skoro přednášku, protože víme o mnoha bytostech, třeba mytologických, třeba v antické mytologii, které neustále předou nit života. Třeba ty Moiry, Kloto, Lachesis a Atropos jsou v podstatě, mýty uvádějí, že jsou dcery, že tady ty přadleny, že předou nit života a jsou dcery Dia, nejvyššího boha a bohyně Temis. Jsou to bohyně osudu, životního údělu a ve starších mýtech se uvádí, že jim podléhá i nejvyšší bůh a neodváží se odporovat jejich rozhodnutí. A ta nit symbolizuje vlastně nit života. Takže ty tři Moira, tak Loto, nit začíná, Lachesis, nit dále spřádá nebo svíjí a ta Moira Atropos nit ustřihne a tím život končí. Takže z toho je vidět, jakou důležitost viděli dávní lidé právě v této činnosti. Známe třeba taky Arachné, která tkala překrásné koberce. Pavouci třeba předou nitě a tkají sítě, v kterých zachycují potravu, takže jsou pro ně strašně životadárny. V mnoha pohádkách je předení hlavním motivem. Ať už třeba jsou to různé líné dívky, jako třeba líná dívka ve třech přadlenách, která překonává svou lenost, nebo Bohdanka třeba v Sedmero krkavcích přede a tká košile sedmi zakletým bratrům. Nebo známé dívky v různých pohádkách, které dostanou za úkol spříst ze slámy zlaté nitě. A v každém tom případě na té schopnosti příst a tkát závisí život a šít. Jo. Závisí život buď teda té hrdinky, té princezny, anebo dívky, anebo život nějakého jejího bližního, jako třeba jejich bratrů. Jako je to kategoricky postavený, buď budeš přijít, nebo zemřeš, anebo zemřou tví bratři. Předení a tkaní se stotožňuje se schopností žít život, procházet časem a něco z toho svého života stvořit. Vasilisa přede a tká ráda, ze záliby. Ona už jako k tomu není donucená. To se mně na tom líbí. Netká a nepřede panenka a Vasilisa to dělá ráda ze svého svobodného rozhodnutí, ze záliby, z toho, že chce, že to umí opravdu skvostně a umí tak jemný nitě a jemný plátno, že se dá protáhnout ouškem jehly. To tam je přesně tak napsané. Takže je to něco, co má obrovskou důležitost v té pohádce. To tam není jenom tak. Dokonce ho dokázala vybělit tak, že bylo bělejší než sníh, že předení a tkaní a šití má v této pohádce zvláštní netypický místo. Takže můžeme se zamyslet nad tím, co to asi má znamenat. Vasilisa uskutečnila třeba jako babylonská Inanna sestup do podsvětí, prošla etapou temnoty a potom klidně najednou sedí v komůrce u stařenky a tká a dělá nádherné věci. Podle mýho je to zase to moje metafora pro schopnost pročistit svá energetická těla, pročistit svoje vnímání úplně jako do čista, ale je to metafora i pro schopnost taky léčit těla a duše druhých lidí, protože ona tu košili, ona to tkala, předla a šila pro někoho jiného. Takže bych tam očekávala, že to je vlastně jako metafora pro léčení těla duše, i když explicitně to tam zmíněný není. Bílý plátno pošitý perlami a hedvábím symbolizuje vlastně realizované pročištění té bytosti, takže ona dochází nebo dobírá se čistoty, třeba jak když bychom řekli Panny Marie, třeba, že čisté mysli, má čistou mysl, čisté sny, tužby, vnímání,
napojení na vyšší duchovní zdroje, realizací a přivedení světla z vyšších zdrojů, což samozřejmě upoutalo a zaujalo i toho Careviče, toho vědomího Careviče, což je vlastně, taky jsem si uvědomila, že je to pohádka, kde vyloženě nejde primárně o nalezení třeba lásky, jo? Jako spousta pohádek je o tom, že on hledá jí, ona hledá jeho, nebo se osvobozují navzájem a tak. Tady to není. Toto je vlastně to primární téma je průchod tím temným lesem, utkání s babou Jagou, naučení se všeho možného, pročistit se, zvýšit svoje vlastně schopnosti, tak řekněme vibrace a potom jako kdyby úplně vedlejší produkt tam potká nějakého Careviče, který si ji prostě vezme, jo, hned si ji vezme, koukne na ní, vezme si ji, protože se mu líbí její košile a tak dál, protože v ní vidí taky velkou cenou hodnotu té duše, která vyzařuje to světlo navenek. Na té vnitřní rovině můžeme, třeba Jungovci by to vyložili tak, že Vasilisa skrze všechny tyto svoje příhody z toho, co se naučila tím průchodem, tak integrovala svého anima, ten svůj mužský princip v sobě a tím si do života přitáhla to nejlepší, vlastně ten hierosgamos, ten posvátný sňatek a tím ta pohádka vlastně končí. Ale nekončí jenom tady tím, ale potom se stane, že vezme si k sobě do toho zámku, k tomu Carevičovi i tu stařenku hodnou a pak se najednou jako z udělání vrátí otec z cest, tak si vezme tam sebou i toho otce. Takže to je hodně symptomaticky, hodně symbolicky, že to je o ní, jo, že to je o ní, že to je o jejím procesu, o její transformaci, o tom, co všechno ona si prošla, prošla ohněm a ten ji neublížil a to je vlastně to hlavní a zajímavý. Proto se mě ta pohádka hrozně líbí a tak jsem si vždycky říkala, že teda vypovídá i o mně nějakým způsobem, když vlastně je nejoblíbenější pro mě ta Vasilisa. A taky mě vždycky udivovalo, jak velkou a zvláštní sílu a moc má taková tvůrčí práce, kdy žena, nebo tak samozřejmě i muži tkali, že? Ale kdy ta žena, protože jde o ženský princip, se bavíme tady o těch lunárních principech, vlastníma rukama přede, tká, šije, nebo ji plete a paličkuje a háčkuje a tak. A když to ta žena dělá a vlastně vymýšlí něco, tvoří to ze srdce, tak z ní něco vyzařuje. Protože je to často ta aktivita její seberealizace, jejího srdce. Ona realizuje skrz tuto práci touhu stvořit něco krásného, něco, do čeho ta žena vetkává svoji invenci. Je to vlastně sluneční práce, sluneční aktivita. Že něco si vymyslí a celý to zrealizuje od začátku až do konce. Takové ženy jakoby obklopovala nějaká záře nebo světlo, které je nesmírně uklidňující, harmonizující. Přináší klid a zpomaluje čas. Moje babičky obě teda pletly, šily, vyšívaly, nevíme, jestli tkali, to asi ne, ale paličkovali a vždycky, když jsem byla u toho, tak jsem z nich vnímala něco nesmírně čistého, takového klidného a ještě kolikrát u toho vykládali pohádky, že? Tak je to taky jako něco hodně archetypálního, něco, co k té ženě skoro patří. Je to takový, jako vnímám to jako něco posvátného. A já sama jsem od malička, samozřejmě se od těch babiček to všechno naučila, takže jsem jako šila, vyšívala, pletla. A umím to dodnes, dělám to dodnes, protože myslím si a sama vnímám, jak ten prožitek vlastně člověka zušlechťuje, že si jako člověk se sklidní, sedne si na jedno místo a je to skoro meditace. Třeba takový Vlasta Marek, ten říká, že žena nemusí meditovat, protože žena plete. Jo? A že to pletení nebo to háčkování nebo to vyšívání je taková vlastně meditace, kdy něco dělá ta žena, něco tvoří, ale zároveň je sama u sebe. A zároveň může, protože to většinou bývá monotónní, dlouhodobější, tak může u toho přemýšlet, může se si probírat se svýma myšlenkama a nevím, snít třeba.
No a tak ta každá činnost, která je tvůrčí a jde od srdce, vlastně zušlechtuje nás samotné, ale i naše okolí. A chtěla jsem ještě teda říct na závěr, že teda je bohužel i toto nám tato temnota, v které my žijeme, tato doba vlastně bere. Nějakým způsobem takovým úplně masovým, kdy třeba já jsem třeba pletla vždycky a šila a tak dál, ale ta rodina nebo ty děti, tak syn ještě jakž tak šijo, ale třeba dcery moje nebo i současný manžel, to prostě nechtějí. Jo? Ono to, jako já si to sama udělám, sama si to upletu nebo ušiju a nosím si to a jsou v pohodě, ale oni to nechtějí, protože to vypadá jako, že je to udělaný. A oni to chcou prostě, aby to vypadalo jako, že je to koupený, jako, že to je z obchodu. A ta doba, ta vlastně té tvořivé práci nepřeje. Lidi jsou nesmírně dneska konformní. Věci si kupujou, nechcou nic originálního, i když jako třeba někdo jo, ale já mluvím teďka o té mase. Jako nějaké originální věci upletené od maminky nebo od babičky, to prostě nosí leda tak, když jsou malí, jo, ale potom, jak už začínají ta puberta a tak, začínají pobírat, tak to prostě chcou, aby to vypadalo konformně, aby vypadaly jako stejně jako spolužačky a aby to vypadalo všechno jako z obchodu. Tak si mně přijde, že to je velká škoda, ale že je to taky jasný záměr těch elit, protože vzít lidem zušlechťující práci je dobrý pro biznis, ale ty lidi to vlastně jako degraduje. Lidi degenerujou, přistupují na tu ošklivost té konfekce, protože já třeba, teda já nevím, jak to vnímáš, ale já si pamatuju, že bývalo třeba oblečení v obchodech daleko lepší, kvalitnější, bylo to čistý, bylo to třeba i vyžehlený, viselo to na ramínkách jako upravený, třeba ještě za komunistů, i když to jako nebylo jako moc toho zboží, že? Ale dneska člověk přijde do obchoďáku a tam jsou hadry, je to smradlavý, zmačkaný, jak vytáhnutý z nějakého pytle prostě. Já to jako fakt nechápu. No ale takhle taková je doba a lidi na to přistupují, zvykají si na to, na tu ošklivost, na ten konzum, konformnost, na výrobu dalších a dalších hadrů, který se zase brzy vyhodí, zaneřádí to planetu. To prostě jako není jako něco, co by bylo v pořádku, si myslím. Dřív se ty oděvy dělaly pečlivě, pomalu, důkladně, dědili se, dlouho vydrželi, bylo to přírodní, nezanechávalo to stopu. A nějak si myslím, že nám to, že to z našeho života, že když to z našeho života vymizí a další generace neumí už potom jako nic s rukama vlastníma kolikrát udělat. Klapají do počítače a neumíjou jako, mnoho lidí vůbec neumí nic udělat vlastníma rukama a je to tak i poznat. Já si myslím, že to něčím jako velice škodlivý. No, takže to by byla ta moje o Vasilise, no. Bylo to moc pěkný, já tě teda rovnou poprosím, jestli mi napíšeš do zprávy to téma, protože já jsem to nikdy nenašel od tebe, abych to mohl překopírovat, aby to bylo v archivu. Jo, jo. A jenom bych měl k tomu pletení, tak co si vybavuju, tak jednu z prvních hostů, co jsem vlastně měl, když se na Vysílači začínal, tak byla Monika Michailová, jestli znáš. Ne. Ta žila s tím kmenem Kogi, jako je ten jedna z mála, co se tam vůbec dostala a žila tam, ty tam byla po druhý, nebo možná už po třetí nějakou dobu. A tu, když jsem tady měl jako hosta, tak vlastně celou dobu u toho rozhovoru pletla. Jo. A já jsem si na to ptal a oni říkali, že opravdu ty domorodí indiáni, takový ty skutečně domorodí, jo. Ten kmen Kogi je opravdu úplně, žije tím původním životem. Tam naštěstí tuším, že ta brazilská vláda nebo kdo opravdu schválili, že tam prostě naše civilizace nemá co dělat, takže to mají ošéfovaný i jakoby zákonama. A oni říkali, že ty jejich ženský, když tohle právě takhle pletou, že oni splétají právě ty nítě a ty vlákna toho absolutna sem do té reality jako takový skrz ty myšlenky, který u toho mají, anebo skrz to, jak u toho vyprávějí. Jo, proto si vždycky přestane tu babičku, jak vypráví ty moudrý příběhy u toho plete a vlastně splétá ty moudrosky vlastně sem do té hmoty ve formě jakoby té reality, kterou tady žijeme, že to vlastně stahují jakoby dolů. To je úplně krásný, jak jsi to řekl, to je úplně nádherná koruna celého toho vyprávění.
To si musím v tom archivu najít, protože to jsem asi ještě jako možná moc neposlouchala, víš, to už asi bylo dávno, jo, nebo říkám, nevím. Jeden z prvních hostů, Monika Michalová, ona toho má víc, to bylo teda téma sexuality a něčeho, už si nevybavuju co, ale opravdu celou trubu mi pletla. Pro mě samozřejmě pro moderátora peklo, že? Protože se na mě nekoukala, jenom pletla. Jo, ale a ty to teda jako neprožíval moc příjemně, jako uklidňujícně. Hele, byl to jeden z mých prvních hostů a hlavně ona je docela jako to, docela v úvozovkách jako taková ta hvězda těch přednášek a takhle, jo. Třeba teď ji Jardanušek zval nebo zve taky. Takže to byl pro mě hodně vážený host a já jsem ani zdaleka nedosahoval úrovně vědomí, co měla ona, takže já jsem se hodně ztrácel, byl jsem hrozně nervózní, říkám jeden z prvních rozhovorů. Ale tohle si bylo, ještě mi to jako okořenila tím pletením, ale mám domluvený, že ji tady budu mít opět, protože znám naše kamarádka společná z vysílače právě Jana, tak jsou hodně blízký kamarádky a říkala, že mi zase domluví, až bude mít čas, že se na ní můžete opět těšit. Tak jo, tak to já se těším, ale ono nemluví o pletení, že? Ne, určitě ne. Tak jo, Helenko, já ti moc krát děkuju. Ona jenom plete při povídání. Přesně tak. Já ti moc krát děkuju, bylo to opět velice hezký vysílání, nádherný rozbor pohádky, bylo to super. A budu si těšit zase na příští. Tak příště dáme asi taky ještě nějakou ruskou. Já jsem ještě měla připravenou, ale už to nemá cenu začínat. Připravenou pohádku, jdi tam, nevím kam, přines to, nevím co, protože tato pohádka je teda taky ruská a je teda neuvěřitelně jako fakt jako výživná. A dodnes nemám jako k ní úplně tak jako klíč, jo, pořád nad tím mudruju, pořád si ji jako čtu a přemýšlím, o čem to, jako některé věci mám už jako postihnutý, ale některé ne, tak asi ještě k tomu pletení, tak oni jako třeba ty dávné ženy pletli na strašně tenonkých jehlicích. A takže jako ten centimetr měl třeba, já nevím, 8 oček, jo. To jako na to se divím, že na to vůbec viděli. Ale ten oděv byl potom jako nesmírně trvanlivý, ale i to pletení bylo tak nesmírně detailní, že ta myšlenková aktivita, jo, že to opravdu bylo něco jako fakt jako hodně jako mysteriózního. Takže a teď ale teda jsem zapomněla, proč to říkám o tom, proč jsem se ještě zase k tomu pletení vrátila. No. Že, tak, bude ale další, tak že bude další pohádka příště. Jo, už vím proč. Takže si vezmu zase nějaký ty nejtenčí pletací jehlice, nějaký vzoreček a budu o tom přemýšlet, o té pohádce, abych si to nachystala do příště taky tak. Super. Tak jo, ještě jednou moc krát díky, měj se krásně a budu se těšit na příště. A zdravím posluchače a přeju hezký večer. Ahoj, nashledanou. Ahoj.